No, tak jsou to poměrně tvrdý pravidla od Guinnessovy kanceláře, takže já to musím zaplavat bez neoprenu a pouze s maskou nebo brýlemi, to znamená bez čepice. Bezpečnost je samozřejmě na prvním místě, není to tak, že se zanořím v jedné díře a budou čekat, jestli se trefím do té druhé díry, která je daleko 80 metrů. Takže já tam budu mít natažený lano, to bude mi sloužit jako vizuální kontrola. Počkej, já si sednu. Jak si jel? Ještě jednou, já se počkej, blbě slyším. Pojď dole zaber, zase zaostáváš nad ostatníma.